Takže ještě jednou, dámy a pánové, děvčata, chlapci, milé děti, Městské kulturní středisko vás vítá na dnešní akci, která se nazývá Vánoční náměstí Jesenické. Probíhá od 9. hodiny raní zhruba do 16 hodin. Teď se tady připravuje vedle mě známý mák, kouzelník, pan Michal Lirš. Takže pokud tady máte dětičky, pojďte blíže, ať vidíte různé kouzla. V průběhu toho odpoledne bude mít ještě jedno vystoupení zhruba kolem 13. hodiny. Do toho vám bude hrát živá hudba countryho z Hodonína a samozřejmě tady ta vánoční nálada. Takže si to užijte, přeji vám krásné nedělní dopoledne, krásnou zlatou neděli. Dobrý dopoledne vám všem, pěkně vás vítám na vystoupení kouzelníka. Nejprve, než začnu čarovat, vám představím kouzelnou hůl. Ta má obrovskou kouzelnickou vlastnost. Krotí zlé kamarády, zlé rodiče, dále potom zkrotí zlej finanční úřad a úřad důchodového zabezpečení. Na to nesmím zapomenout. Dědo, vy mě rozumíte, že? Není to pravda. Všechno, co tady uvidíte, závisí pouze od rukou kouzelníka. Na kouzla si budeme hrát. Teď dovolte, abych si odložil. Vezmu kouzelnou hůl, kterou nepotřebuji, malé kouzelné slovíčko abrakadabra a pochopitelně, že s rukama prázdnýma se mě bude docela dobře čarovat. Prosím vás, ale pokud se vám něco zalíbí, tak na trošku zatleskejte, ať mám, ať se zahřejí, ano? Víte, hodně se mě diváci ptají, kolik stojí kouzla. To se dá těžko odpovědět. Některá kouzla jsou drahá, některá laciná, některá úplně zadarmo. To je tohleto. 3 měsíce jsem se ho učil. Pozor, zatlačíme a teď začínáme čarovat. Dobrý, že? Ještě jednou. Pozor. Teda, pane, ještě nějaký technický typ, že? Vy se pěkně smějete. Vám je to jasný. Já vím, vy se domníváte, že kouzelník má jednu krabičku. Ta krabička končí, ta je další krabička a ta další vytlačí tu třetí. No, pokud si to někdo myslíte, tak to neříkejte nahlas, protože to bych asi nechodil do školy. A já tady některý překvapím. Já jsem do školy chodil, ještě tady, když byl průchod, do průchodní, no. Několik tříd základní školy mám, neřeknu kolik, kvůli vám, jste se mohl smát. Nemůže to být tak jednoduchý, bude to těžší, vezmu krabičky, dám je takto od sebe. Pozor! Co? Já vím, chytráci, víte, magnet, tady, přitlačím stejný magnet ke stejnému magnetu a ten druhý odskočí. No, to vyšlo. Ale to by se neučil 3 měsíce. Bude to ještě těžší. Vezmu krabičky, dám si je takto od sebe a pozor. Já vím, to je malý kouzl, že? Je to malý. Je to chce si pohádět, prosím vás, pro očku. Na druhé straně to chcete, madam, vidět, že ano? To mě je jasně, jak to otočíme, že? Dej pípávek, tady. A z druhé strany, dobře se dívejte, dnes se budete dívat, pane, zítra se budete učit a pozítří se vaši známí budou bavit vašimi kouzly. Hodně zdaru. Každý kouzelník má provázky. Tohleto kouzlo, které vám předvedu, víte, oni za mnou chodí kluci a říkají, pane kouzelníku, nenaučili by se nás hypnotizovat holky? Pánové, to je nádherná věc, umět hypnotizovat holky. Víte vůbec, co to je? To se na holku podíváte a ona dělá, co chce. Jde. No, ale pane, vy mě asi rozumíte, ono to bylo celý život v obráceně, ty holky hypnotizovaly mě. To znáte, že? No, ale já jsem se něco hypnotizovat naučil. Pozor! Podotýkám, prosím vás, tohleto kouzlo se dělá bez modré pilulky. Malé děti říkávají, on tam má drát. My dospělí víme, že tam žádný drát není, že pane? Víte to? No. Pozor. Teď by tam mohl být ten drát. A už tam zase není.
Víte, u kouzelníka je to tak, že kouzelníci čarují a diváci ti přemýšlí, jak by to jenom mohlo být. Ale protože mě vám to, tak vás něco naučím. Lehký kouzlo. Zatáhnete za levý střepec, nahoru jde pravý, zatáhnete za pravý, nahoru jde levý. A děti, jak se to dělá? Kdo to ví už? Já jsem si to myslel. Já vás je hodně. Já bych to namaloval. Kouzelní to má vedeno takto, takto a takto, že ano? Takže je to jasný. No ale proč jsou tam ty kuličky? A ty kuličky jsou tam proto, abych vás spletl, děti. Podívejte se, vy si máte myslet, že ta žlutá kulička je spojená s tím střapcem. Samozřejmě víme, že to tak není, že to je jinak, protože víme, že to je tady takhle spojený, to je jasný. A nebo si máte myslet, že je to spojený s tím bílým střapcem. O to není, samozřejmě to víme, že je to spojené úplně jinak. A nebo že by ten bílý střapec byl spojený tady s tou modrou plombou. Ne, to neví, to víme, že to takhle, to je nějaký dopletený. No, povídal mi jeden kluk, pane kouzelníku, budu vám to kouzlo věřit teprve tehdy, až to rozděláte, já se podívám dovnitř. No a to si já si vyberu toho diváka, který nejvíc má takový oči podezřelý. To jste ví, ne? Vy to víte. No a předvávám tak pěkně rozdělám a vy se podívá. A zjistíte, že tam nic není. A když tam nic není, paní, tak je to krásný kouzlo. Mně se to zalíbilo, koupil jsem si to a dnes jsem vám to tady ukázal. Mám dceru. Ta je už velká, ale když chodila do školy, tak musela zaměstnání otce, kouzelník. No, to bylo stíhalo podvížení a ta chtěla kouzlo do školičky. Tak si mi připravili takové kouzíčko, červený pitlíček, pondělí, v úterý modrý. Na tom mi dcera říká, prosím tě, tati, to je krásný kouzlo, ale co budu dělat ve středu? No ve středu ten pitlíček vezmeš, takhle pěkně zamneš, otočíš, no a bude takový jiný zase, že ano. No a potom je čtvrtek, zamneš, otočíš, to není čtvrtek, že? No, to je. No a potom je pátek, zamneš, pěkně otočíš, no a bude krásně fialový a je úplně jasný, že v pondělí můžeš klidně začít znovu. A to jsme se dostali ke kouzlům s barvičkami. Děti, já potřebuji vaši pomoc. Až řeknu teď, vy řeknete kouzelné slovo abrakadabra. Připravte se. Jedna. Dvě. Tři. Teď. Ale děti, tady nebylo nic slyšet. To musíte nahlás. Připravte se. Jedna, dvě, tři, teď! Teď to bylo dobrý. Musíme to ještě jednou. Připravte se, jedna, dvě, tři, teď! No, podíváme se, ale že to bylo dobrý. Podíváme se. Krásný, povedlo se to. Výborný. Jedna, dvě, tři, teď! Jedna, dvě, tři, teď! No, sledujete to? U kouzelníka má vždy někdo radost. Když se kouzlo podaří, tak jsem šťastný já. Když se nepodaří, tak šťastné náměstí věseníků. Děti, máte ruce? Výborný. Takže až řeknu teď tak abrakadabra a zatleskáte. Jedna, dvě, tři, teď! A už je to hotový, ujeda! Možná máte nohy? Dobře, tak až řeknu teď, tak vy zatleskáte, zadupete nohama, zahřejete a abrakadabra, připravte se, jedna,
dvě, tři, teď! Já jsem měl takový strach, ono se to povedlo. Když má někdo narození, tak se mu dává kytička. Babičce, tetě, sousedce, paní učitelce, kamarádce, chlapi, jak vás znám, celý rok ty holky mučíte jednou v roce. Děvčata, že mám pravdu? Mám, já paní, já ty chlapi znám. No, posledný, že? Takže jednou v roce budete hodní. No a nebo, kytičku pro koho ještě? Kdo je důležitý v rodině? Maminka. Maminka, to správně. Kdo to všechno? A dědeček. O, a dědeček, no. Dědeček, no. Ale hlavně je to maminka, že ano? Pozor, děti, kdo má rád maminku? Maminky, vy se podívejte, které dítě bude zítra snídat. Máte to zkontrolovaný? Bude snídat ten váš? Nebude snídat, tak prdán to. Pro maminky, to pro maminky, já nic nemám. Pomůže kouzlo. Připravte se, děti. Teď už potichoučku, to je vánoční. Abrakadabra. Pro moji nejhodnější a nejmilejší maminku. Tu nejkrásnější kytičku. Jestli to říkáte vážně, tak se nám to muselo podařit. A máme tady tu nejkrásnější kytičku pro vás, děvčata. A nebýt vás, tak pane, přiznejme si to, žijeme jak neandertálci. Pro děvčata potles. No a já jsem tady ještě neměl žádného pomocníčka. Zkusíme nějaký dítě, pojď mě pomoci, pojď. Pojď mě tady, tak si vedle mě, jak se jmenuješ? Franta, Franto, usměj se, ukloň, vítám Frantu. Výborně, Franto, já ti tohle to na kutu sundám. Kaš, počkej, neotáčej mi tu hlavu, uděláme z tebe kouzelníka, víš? Franto, trošičku bokem. Hranto, už chodíš do školy? Dám ti otázku. Jak neodpovíš dobře, budeš zpátky do školky. No, a budeš tam 15 let. Budeš tak dlouhý, jak ten pán? A ne ten, co mi tak kritizuje, víš? Jo. Tak budeš dlouhý a ještě budeš ve školce. Musíš odpovědět. Které zvířátko nám ochrání dům, aby ho zloději nevykradli? Pes! Ty frajer, nepůjdeš do školky, ty půjdeš do školy pěkně po Vánocích, no. Tady mám obrázek, kde nic není, podívej. Tady nic není. Ano, vidíš to dobře? Nic tam není. Ono je potřeba tak to, samozřejmě to ukázat také divákům. Protože divák taky musí věřit, tam nic není, ano. To myslíš, ukážeme jim to nebo neukážeme? Tak dobře, jak myslíš? Tak to takhle zakryjeme. Udělej abrakadabra, ať je tady pořádný pes, ať se ho zloději bojí, ať jim pořádně roztrhá kalhoty. Kamaráde, jestli se to kouzlo podaří, tady by se mělo podařit, ale ve skutečnosti nebude půl naší republiky chodit v roztrhaných kalhotech? No, se díváte, jestli nemáte roztrhaný? Jo, vy se díváte na dítko, dobře. Tak, podíváme se, ty kouzy, tak se podíváš. Tak, pěkně, pomalu. Teda, to ty jsi frajer. Podívejte se, tam nic nebylo. A co tam ten náš kamarád ty kouzy? Teda, ty jsi normální kouzejí. To je úžasný, kamaráde. Já ti moc děkuji, ty jsi obrovský kouzejí. Děkuji ti, pěkně. Děkuji ti. Frantík, dobrý. A teď potřebuji někoho, kdo hodně vydrží. No vydržíte, já se vidět, pojďte. Dejte to tady manželovi nebo synáčkovi. To je vaše paní, když se mi to povedá, vám vrátím.
Já vás hezky vítám, ani vám nebudu dávat ten klobouk, nebojte se. Vaše křestní jméno? Vlastička, Vlastičko, usmějte se na jesení, ukloňte. Vítám Vlastičku. Vlastičko, my tady budeme dělat kouzlo horor. Vy se budete za chvilinku klepat strachy. Ani ne zimo, ale strachy. No, protože mě ženy u toho kouzla padají. Teď mě nepadla. Sedněte se, abyste mě nepadla, víte. Kouzlo, které budeme dělat, prožijete hrůzu, budete odměněna. Dala to obec, řekla, dělej si s tím, co chceš, no tak dělám. Vy dostanete za kouzlo stovečku, protože se budete klepat strachy. Stovku dostanete tehdy, když se nám kouzlo podaří. Víte, když se nepodaří, tak já uteču, víte. A druhá podmínka je, já to pro jistotu zamknu, protože přeci jenom jsme na veřejném prostranství a to kdyby někdo, ano. Ale pochopitelně důležitý je, že si budete hlídat klíč. Sedněte si na něho. Sedněte. No tam vám nebudu sahat přeci, tady před divákama, že ano. Tam si ho uhlídáte nejlíp, víte. Po skončení kouzla si stovečku odemknete, vezmete a budete na mě s láskou vzpomínat. Ne, budete s láskou vzpomínat, nebudete se čarovat, s láskou vzpomínat. No tam vám nebudu sahat, prosím vás, pěkně, tamhle manžela by dopadlo teda. Ne, jenom prostě si to odemknete, vezmete. Budeme dělat kouzlo, které se jmenuje Pacifik. Pacifik je tichý oceán, Pacifik je vlak v Americe, kouzlo v jesení. Paci? Pacifik. Je to krásný kouzlo. Mně se moc líbí, víte, já tam tu ruku nedávám. Tušíte? Kdo tam tu ruku bude dávat? No, ví. Kterou ruku méně používáte? Levou? Levou. Tak to přesuneme na levou. Opatrně, jak na stovečka nespadla, tak pod kontrolou diváku třeba nemusíte. Prosím vás, máte životní pojištění? Já mám také, mám to kouzíčko pojištěné na 1 000 000 korun. Paní Vlastička, že ano, má velké štěstí, když se kouzlo podaří, bude mít dárky 2, když se nepodaří, bude mít dárek 1. Když se nepodaří, bude mít milionek, napravo, protože levá nebude, napravo bude mít milionek a když se kouzlo podaří, bude mít ruku do konce života a 100 do konce dnešního dne. Ty to mám hezký myslený. Je škoda, ten prstý máte jenom stříbrný, že? To je zlato? To je stejně bílé zlato, tak já jsem takový, víte, já jsem to nepoznal, zlato. No. Víte, ono bývá zvykem, pane, co upadne u kouzelníka na zem, tak je to moje. No zlato mě těší víc, to víte, že jo. Tak, to možný, tak diamante, no, teda. Počkejte, já se vás zeptám, chcete to fitnout tady, nebo tady? No ne, víte, tady je to lepší u doktora, bum, tady u kouzelníka. Ruka se rozšíří, dostanete novou dřevěnou ruku, dobře drží protéza, háček, nákupní taška, 10 pro milion. 1, to musí být velká šupa. Já jsem vám to jedno udělal pomaleji, ano, ten nůž se vám tady zastavil. Představte si paní, já jsem musel ještě jednou, ta paní, ta vám tak strašně zvala. 1, 2. Nemusíte se bát, hlavně vy, já jsem to ráno brousil. Víte to, já chodím na vystoupení připraven. 2,5. To je vaše paní, pane? To je vaše paní, omládla. Klepe se jak 17. To je, máte štěstí, vám vrátím takovou mladionkou. Tak. Moment, tady nemám kýbl. Víte co, máte si jednu ruku, uchopte si tu ruku jako svoji. A, no jako to není, nedržte jako svoji, takhle je držená jako svoje, ano, a potom jej podáte jako cizí. Pozor, akci! Pěkně stuhla. To možný?
Vy jste dostal úplně k světě. Yeah. Jste spokojen, ne? Určitě. V tomto věku ještě to lepší milion, si myslím. Tak. No jo. Ale já nejsem spokojen, já jsem právě přišel o stovku. Myslíte si, přátelé, že má vlastička dostat tu stovku? Kdo si myslí, že ne? Jenom ty? Ty jsi můj nejlepší kamarád. Tebe mám rád. Vlastičko, představuji vám vaše nejlepší kamarádi. Vy je máte ráda, že? Já to si myslím. Stovka je čudu. No to se dá dělat, prosím. Odenkněte, píč máte někde, víte, že vám tam sáhat nemůžu. Tak, odenkněte, to odenkněte. Ale to, chyba. Odenkněte, bez nervíčků, je to za váma. Aha. Vy nechcete. No, vy nechcete, mně je to jasné. Nechcete být vlastníčko, nechcete tam ten klíča. Nechcete ho tam, nechcete ho tam. Nechcete. Nevadí. Já to vysvětlím hlavně vašemu muži, aby to pochopil, abyste neměl doma zle. Vaše žena má ohromné srdce. Ona okamžitě pochopila, že tu stovku brát nemůže. Přeci nebude okrádat kouzelníka. To už by bylo teda tak hodně divoký. No slíbila, ale byste prostě to uznala, že ne. Podívejte se, kdybyste tu stovečku chtěla. No ano, já vím, takže si to takhle nechce odemkla. No ale vy jste nechtěla, vy jste moc hodná. Já vám děkuji a potlesk pro vás. Potlesk pro vlastičku, děkuju vám pěkně. Hodná, děkuji se. Tak milá. No. A teď. Aby nám to tady nespadlo, tak položíme. Tak. A teď potřebují něco. Pojďte, pane Rejpale. Pojďte, pane manželí. Tak, pojďte. Pojďte, chlapci moji. Jeden vpravo, druhý vlevo. Druhý vlevo. Na druhou stranu. Chlapci, já vás hezky vítám. Dobrý den. Já vím, že nejste Rejpa, to jsem si dělal legraci, ale ten váš úsměv byl kolikrát velmi takový chápavý, že ano. Já vás taky hezky vítám. Vaše křestní jméno? Michal, je to lehký, já jsem taky Michal. Lubomír. A to lehký, to je, Lubomír je pán muzikant, někde tady stojí, to je taky Lubomír, já se mě bude dobře pamatovat. Michale a Lubomíre, usmějte se, ukloňte. Vítám Michala a Lubomíra. Mně se zdá, že to jsou takový dva pěkní indiáni. Aby se nestalo, že takovým dospělákům řeknu ty indiáne jeden, mohli by se dobře. Děláme opatření, aby se nezlobili. Tak. Vás nedostukám, nebojte se. Tak. A teď jim mohu říkat indiáne, jak chci a kdy chci, zlobit se nemohou. Šest rukou bude mít pro vás jedna, druhá ruka nedávat dohromady, prosím. Vám to hodím, jestli dovolíte. Tady mám takové šátečky, ty malé šátečky, kdybyste měla do toho pitlíčku po jednom. Ano. Jeden máte teda na zemi. Dva, tři, 4, 5, 6, 7. Celý to, prosím vás, zakryjte. Tak, a kdybyste mi to takhle podržel, tak pevně, ano. Přátelé, podívejte se velmi dobře, že 6 rukou má práci. 1 ruka, 2. ruka, můžete s těma rukama něco dělat? Moc ne už. No, mohli byste třeba tančit polovinu tance kuře. Rapapapapapapa, no to by nešlo. Zkuste dál. Dobrý. Dobrý. To nejde. U vás je to podobný. To nejde. Zkuste dál. Vy to máte uvolněný pěkně. Dobrý. A ten konec to také nejde. Pátá, šestá ruka. Ten dešník má jméno. Jmenuje se Pamatovák. Proč se tak jmenuje? Vysvětlím. S takovým deštníkem někoho mají. Chlapečku, tak si to měsíc pamatuje. Věříš mě? No ty, věříš mě? Věříš mě? To máš štěstí.
Kdyby jsi mě nevěřil, tak bych tě majznul a ty bys si to pěkně dlouho pamatoval. Kytička pravdomluvilka. Kytičko pravdomluvilko, po mé pravé straně je sympatický Michal, ale podívej se na něho. Takový trošku indián, že? Jo, je to rošťáček. Ano, je to rošťáček, no. Po mé levé straně Luboš, ten taky takový indián, ten taky rošťáček. To je velký. Se omlouvám, když to chlap, že ono si takhle dovoluje. Takže rošťáci indián. To je hezký. Rošťáci indiáni, co mi tak dělají s těma šátkama, s tím deštníkem? Podíváme se, vytáhněte ty šátečky po jednom, pěkně. Po jednom. Tak moment, co jste mi s tím udělali? Pomoc, oni mi s tou udělali vráty, to snad není pravda, já jim to puším na 5 minut a oni mi to udělali vráty. Pojďte, pánové, já vám moc děkuji, byli jste velmi, velmi šikovní, děkuji vám. Přátelé, já vám všem děkuji, mějte se moc hezky, dobrou chuť k obědu a po obědě pokračujeme. Mějte se moc hezky, na shledanou. Děkuji.